Tahle hra se jmenuje Talíře a flašky. Opět pro ně využijeme naše vystřihnuté papírové talířky. Tím pádem nám vznikly takovéhle kruhy, kterými se můžeme strefovat do lahví flašek. My jsme si zvolili nějaké minerálky a určíte si vzdálenost, menší děti s menší vzdáleností, starší děti nebo rodičové s delší vzdáleností a prostě se snažíte na flašky kruhy dopravit. Mami. Je, to byla mimoň. Jej. Juhu. Poslední. A dva. Tak pojď teď ty. Tak odkedy je na, dej tu nožku. Dobrý. Takhle se ti to líp, jo? Takhle touhletou stranou, než tou vnitřní. Super! Krásně! Jo!